Hugo, ahoj. Jeníku, dělat co chceš. Chceš. Chci hrát s pejskami. Ty jsi hezká. Pojď sem, Matej. Počkej. No to je nějak... Jo, pojď sem, jdu sem. Jasně, že to bylo. Lola! Jsem se vydala nahoru. To jak se kdy? Co chceš zase? No jo, já se chvíli. Taky. Nezepky nechnou. Lehni si na To chceš mít tady? Sena, co tam hledáš? Kenny, Tarza, Sena, Agáta, Lola, Hugo. Kabáta. Aligátor. Das war mir. Buff. Co bylo v... do vody, Radka tam je. Já jsem říkala, já jsem se ho letěl, to je tam, že to tam je. Tak já nic bylo nemám. Jo, Jenny, Radka. Myslím, že něco máš u sebe. Vole. Počkej, jak já zase něco najdu. No? To nevidí. Jenny to není, to je nějaký bordel. Jenny? Jenny? Tady. Před tebou. Před tebou. Tak já tam hodím klacek k tomu. No. Ale se to nedá. Adi. No. Co to bylo? Pojď tam. Koukej se dělit. Ale běžte mi do procentelí. Hugo, běž pro tady. Pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně. Jenny, hračku tam máš.